Takže ještě jednou. Tři je stanoviště, jedno je Marksonště, druhý je QRIčko, třetí bude CQCčko. CQCčko je docela jasný, to povedu já, pravděpodobně nakonec. Tady Rony a Novafix mě budou dělat taky instruktory, aby jsme to tady nebyli 4,5 hodiny. Tak se asi přesuneme k tomu, asi se přesuneme k těm jednotlivým stanovištím, nejdřív půjdeme teda na ty střelby. Pojďte za náma nějak, se zarovnejte do vláčku asi a po jednotlivých fireteamech a pojďte za náma. Jsou všichni. Good. Tak, prosím vás, tady si nastupte nějak přede mě. Já neč slyšíte. Je to úplně jedno, ale hlavně mě slyšíte všichni. Ideálně, abyste tak nějak vypadali. Jeden. Tak, tady na těchto těch stanovištích to bude probíhat následovně. No a Fixi, prosím tě, vezmu si tě jako testovací subjekt. Takže, tady máte vlastně, se má vlastně prověřit vaše response time a to, jak umíte zacházet na krátké vzdálenosti ze zbraně a tak dále. Bude to probíhat následovně. Uchazeč si takhle stoupne, respektive klekne si do o jednu znížené pozici, to znamená z kleku, Ctrl S, jednou, to je právě na to, abyste neviděli přes tu zítku. Zamíříte si a řeknete set instruktorovi. Instruktor následně vyvolá tři barvy, které si vy zapamatujete a jakmile řekne go, nebo teď, nebo něco obdobného, asi se dohodneme na jednom slovíčku go, tak vy se vykloníte ponad tu zítku a sestřelíte ty barvy v takovém pořadí, jak to řekl, v průběhu nejvíc 4 vteřin. S tím, že nesmíte minout a nemůžete to opakovat nic takový, prostě je zestřelíte po sobě. Jak je takhle, takovýmhle způsobem zestřelíte bez chyby, tak dostanete bod. Tohle to se zopakuje 10x. Můžete získat nejvíc 10 bodů. Takže, ještě jednou, jak to bude probíhat? OK, no fixy. Takže, ready? Set. Zelená, černá, bílá. Go! Přesně takhle to bude probíhat. Nepřekročil 4 vteřiny, dostává bod. A tohle to se zopakuje 10x. Má někdo nějaký otázky? Ne. Super, epický. Tak, projdeme zase, když se už stala skupinka, vysvětlím tu druhou část a pak se rozlezete po jednom. Takže, pojďte zase za náma. Jo, tady vždycky už stanoviště je Virtual Arsenal, kdyby něco. Ale pravděpodobně nebudete potřebovat. Můžete si tady na QRIčko a na Marksmanship vyměnit optiku a zbraně, jestli chcete, ale moc bych to neřešil. Tak, zařaďte se tady předtím, co to je, valník nebo co to je? Zase mě slyšíte jenom. A tady vlastně přesto nevidíte, no tak se postavte ty vole tady víc doprava. Ať vidíte na tu dráhu. Tak. Tady to bude probíhat následujícím způsobem. Musíte každou řádku cílů zestřelit dvakrát po sobě bez toho, abyste udělali chybu. To znamená, vystřelíte 10 kulek, trefíte 10x. Ty cíle jsou po pěticích rozestavený po 100 metrech od sebe. Na prvních 100 metrů střílíte ze stoje, na druhých na 200 metrů taky, na 300 a 400 metrů střílíte z kleku a na 500 a 600 metrů střílíte z lehu. Na to, abyste splnili celé tohle cvičení, má každý jeden účastník 10 minut. Prostě můžete 10 minut střílet. Takže vypadá to následovně, jo? Já si vlezu tam nahoru, to listujte. Tak, jakmile začnu střílet, začne se mě počítat 10 minut. A udělám následovný. Teď si klidně vydechám, protože mám čas. Střílím. Slyšíte mě tam vzadu, jo? Jo. Super. Tak, střílíte čtyřkovou optikou maximálně, můžete střílet čímkoliv menším.
a útočnou puškou, buď to s 62 nebo 556, je to úplně na vás. Ale je to útočná puška. Takže, jdu, jo. Mám 5 ran. Teď. Zase od znova. Potřebuju 10. Tak, teď jsem se kvalifikoval na 100 metrů. Můžu pokročit postupy dál. Tak, teď budu střílet na 200 metrů. Zase ve stoji. Jakmile to zase postřílím, můžu střílet další. Musím se takovýmhle způsobem dostat na 400 metrů. A i tu 400 metrovou lineu pokořit. Jakmile bych se pomýlil, třeba. Jo, teď jsem jednou znetrefil, musím být do začátku z celých 10, takže jdu zase. Zase jsem vinul, tak šel bych zase celých 10. Už jsem měl 10 zásahů v řadě. Tak, k tomuhle nějaké otázky? Super. Vždycky, když minete, tak spadáte jenom na tu řadu, na kterou střílíte, ne jakože zpátky nebo tak, že jsme tady byli staletí. Tak, teď. Jeden Fireteam si vezme Novafix na QRIčko, na ty barvičky, jeden Fireteam si vezme Hrony na. Obráceně. Obráceně. Proč? Není to jedno? Já mám tohle a Hrony má barvičky. OK, whatever, mně je to docela jedno. No, tak prostě jeden tým si vezme Fix, druhý si vezme Hrony a někam si je natáhněte. Jste tady tři plný týmy, že jo? Jo, dobrý, tak já si vezmu třetí tým na CQBčko zrovna. Asi beru jedničku, do klíku, jdem. Tak jo, dvojka, pojďte ke mně. Ke komu se mám připojit? Jdi s jedničkou asi. OK. Tak, a se mi tady zůstala trojka, super, tak. To Hrony, necháte podplatit. A my jsme jenom tři teďka. Někdo se spolu. A tak počkej do Jsem se braku, spojil. ty vole. Pošlete mě do braka zpátky na tu dlouhou střelnici. Kdo se, počkej, kdo se proč, jak se čtyři tady furt, jste po čtyřech. Dobře. Ale na tom, na hadu máme tři. What? Já jsem se odpojil. Jo, tak se připoj k ním do skupiny normálně. Jo, vlastně ty seš to, jo, ne, neřeš, do braku, připoj se k ním. Jakou k těm? Jo, Petron tady jen spektátu dneska. Tak, se k němu normálně připojil, budeš s ním běhat s nima. Tak, Já se zatím napíšu vaše jméno, takže Dobrý. prosím. Takže, pojďte za mnou. Jo. Takže černá, zelená, bílá. Go. Kibot. Ready. Modrá, žlutá. Takže tady se zastavte. Tak, o co půjde? Tady tohleto je bludiště s barákem na konci. Bude to probíhat následovně. Já vás tady v podstatě opustím a nepromluvím s váma až do konce testu. Jenom mě budete ignorovat. Tak, o co půjde? Máte to bludiště vyčistit, budou tam targety. Targety jako plechový normálně cíle. Ne AIčka ani nic podobného. Budete to mět vyčistit s tím, že ty targety budou pravděpodobně tak, že už se nebudou zvedat, takže jak mě jednou střelíte, tak umřou. Teoreticky. Nebo já nevím. Nevím, ty targety se chovají divně nějak, takže to vám nemůžu zaručit. Prostě stačí, když ten kontakt střelíte jednou. Tak. Dál budete mět vyčistit ten barák, co je na druhé straně. Ten budete čistit úplně na sucho, ten je prázdný.
Tak, já budu běhat mezi váma a vlastně vy začnete tady, jak jste. Takže ze vším všudy prostě projdete tím bludištěm, zavírejte za sebou dveře a já už k tomu nic neřeknu. Takže dělejte tak, jak máte. Ne, tady. Tak za mnou. Na to. Zařaďte. Tak jo, jste ready? Ready. Ready. Dobře, ne. No. Aha. A se mnou spadne. Jem. Arkány spadnou na mělem. Jelen and your channel timed out. Že počkáte. To asi vypadá na dlouho. Možná jim v Guty vyplí elektřinu. Jestli vůbec přijde. To je super. Tak hol, když tak vám sešenu nějakého chlapka z jiného týmu, když nedojde 3 minut. Kde je ten? No, Petr na myslíš? No, by mohl být jako 4. No, on ale... On jediný, co umí, tak já jsem mu minule vysvětlil na gemka vysílačky, tak všechno. Aha. Lidičky, prosím vás, pošlete mě jednoho člověka sem k tomu bludišti, tam tady nám vypadl jelen. Kolik jich tam máš, Lixi? Já tady mám 4. Vy je stejně zkoušíte po jednom, já potřebuji 4 v kuse. Jasně, jasně, už tam jde. Super. To brzvolený jde odtáhnout. Pionč joined your channel. Mluvám se relativně markantní zpoždění. No, připoj se. Hoď se někam do týmu, kde je volno.
Tak šmejde. OK, tak se k němu připojit do týmu a můžete začít dělat. Ty vole, tak zrovna šmejde. OK, máte 2 kilometry, whatever, to neřešte, je to rifle normální. Aby slyšel to, co jsem říkal jim, máte projít tohleto bludiště a vyčistit barak na druhé straně. V každé místnosti jsou 0 až 2 targety, do barak je prázdnej. Já to budu fakt jenom sledovat a budu tady prostě pobíhat kolem. Ignorujte mě. Tak, klidně go for it, kdykoliv jste ready. Ready? Ready. Dobře. OK, no. Dobře, dáre, jsi ready? Jo, jsem říkal. Václav? No, nemluví. OK. Já to čeknu. OK, vcházíme křížem. Jdu. Jdu k zemi. Přehánějte to. Šmejde. Podobně, no. Nikdo neříkal nic. OK, stakněte se za mnou. Ne, ne. Jste ready? Takže jdeme hakem. Čisto. Čistý. OK, takže zase za mnou. Jde. Jste ready? OK. Já to čeknu. OK, jdeme křížem. Jdu. Poslední dveře. Za mnou stek. Rady. Řeknu to. Zadem křížem. Jste. Za mnou stek. Check. More to OK, zač. Jdeme tady hakem do leva. OK, nastakujte se mi tu. Pozor na to okno. Kurva. Nejde. Jak se zahraje. Ready? Ready. OK, jdeme dovnitř hakem, zčekuj to. Jdem. Já to mám, jak ty jsi na tom.
Ale pro jednoho to jo. Bezár. Dobře. Řekněte vrch. Já s Václavem řekneme spodek. Jdu. Ready? OK, jdem. Jdem. OK. Dole čisto. Nahoře čisto. OK, pojďte tady zpátky dolů, stakněte se na mě. Zadere. Ano. Menší problém. Co? Ať jsem se tu od dveře a nemůžu je zavřít. A kde jsi? Nahoře, na balkoně. Že jo. Ty vole. Děsná prdě. To se ne, jo. Já jsem si měl vypotit. Jsem si řekl, já dveře jenom rozkopávám, já neumím zavírat. No. Za mě. Dobrá, ready všichni? Jo, ready. OK. Děkuju to. Jdem ven hakem doprava. Byl dělat, co? Dobrý, to stačí. Tak, teď choďte na QRičko a vyměňte se s nima, co jsou tam. Rony, posílám tě, už jsou hotový. Rozumím, já tě taky pošlu ty redakci tam jednou, když tak ne. Já se můžu asi zase zařadit zpátky, jsem až se nevěděl můj zbytek, ne? Jo, jasný. No, Arkan uvoduje. Ty máš QRičko udělaný, že jo? Smrš, mějte. Už no, ty barvičky. No, jo. Ale ty můžeš zůstat tady, no. No tak jdem. Jo, tak zdravíčko. Tak no, prosím tě, že mi jde projít barák a bludiště a pozavírej dveře. Jo. Když už je máš tak rád. Dá vás. Za chvíli mám sem, dojde šmejt. Jo. Nechám do věka, přebyl jsem u hlavy ty lici šuji. Tak, slyšte mě teď, jo? Ano. Super, tak o co půjde? Šmejd už to jednou zprošel s tím předchozím a právě se portil trošičku, whatever. Půjde o to, že máte projít tohleto bludiště s tím, že v každé místnosti bude 0 až 2 cílů a pak máte vyčistit barák, který je kompletně prázdnej. Na druhé straně, to je všechno. Pak končíte. Já vám neřeknu ani píp. Od začátku do konce. A to je snad všechno, co k tomu mám. Já vám ještě připravím ty místnosti. Počkej, tady se to nezavřelo? Ale jsem zavřel. Ne, se to nezavřelo. Tam vzali byly jenom vzadu dvě a ty jsem zavřel. Tak, chvíličku, počkejte. Jo, kliku, můžu mít radu. Povídej. Budeme to dělat rychle, jo. Nekam spěcháš? Jo. Teď jsem to jednou prošel. A mám za to, že se asi rozmlátím hlavu o stůl. Myslím, že kdybych byl VIP, kterýho bychom měli zajmout, tak už bych byl asi tak někde v Kanadě. jako kdyby byl někdo schovaný v tom baráku. A my bychom se k němu proboxovali skrz tohleto. Tak už bych vážně ty vole byl někde v Torontu, ty vole kopal letenku na Bahamy, ty vole. Už by dávno o tom nikdo nikdy nevěděl, ty vole. Ne, to víc fake, no. Fake, jo, CQB, vítězí rychlost a agrese. Dokážeš si představit, že skupina Lenopodů... Jde jenom o to, že to udělujete tak, jak kdybyste to fakt dělali v nějaký bojový situaci, ale... No jestli, když tam rozstřílím ty terče.
No, v podstatě, ale aby to nějak vypadalo, že jo, taky. Jako... To nemusí vypadat. No, aby to bylo ne, aspoň nemusí. Ta, no, no, ano, aby se to jako prostě nějak dělalo, alespoň. Aby, hele, ono, popravdě fakt tady jede jenom o to, aby všichni členové věděli, co se dělá. Jenom, aby věděli, co a jak, prostě to všechno. No. Tak, pojďte trochu sem. Tak. Tady začínáte a je úplně na vás, jaký přístup zvolíte, musí se dostat na druhou stranu, konec. Pobejde. Poslední. No, můžete. Kolik jste ready. Tak dobře. Tak, ready? Ready. Odvídám. Ready. Čistý? Verba čistá. Zachujte se za mě aspoň dva. To máš? Tak jdu. Čistý? Tak to by terč. Oni jsou takový vymrdaný ty terče. Ne, můžeš jít? Běž, běž. No, jdu. Čistý? Odvezem. Můžu otevřít? Já to otevřu. Ok, tak já jdu. Vyhrám. Čistý. Čistý. Můžu otevřít? Můžem, jo. Jdeš? Levá čistá. Pravá čistá. Veze. Tak. Já už mám kliku nalezeno. Tak odvírám. Jole. Veře, tyjo. Čistý. Tak za mě. Tak. Jste ready? Ready. Ready. Odvírám. Body čistý. Čistom. Tak. Co si máme? Šmejdy mohli jít nahoru. Já půjdu s ním. Tím, jo, ty půjde s ním a já si tady vemu ten sporek. Dobře. Já nepoznám jméno. Kdo to tady je? Prorok, že jo? Jdu nahoru. Jo. Tak odbírám dveře, jo? Prchýpa to... Čistý. Prvá čistá. Tady je to čistý. Otevřeš mi dveře tady. Jsi měl otvírat, ale budíš. Otvírám. Máš kliku u sebe. No jasně, ale ty mi ty otvírat tam z druhé strany. No, otevři. Čistý. Takže čistý, jo? Jo. Jo, klik tak si ti to laguje. Ne, mě to laguje. Zajímavý. Zavři pak, zavřem ty dveře, to je čistý, tam jsem pak koukal. Já vím, já zavírám dveře. OK. Pozavírejte všechno, prosím vás. Kůň, ať jsem se v nich seknul. Projděte tím bludištěm a šmejte zase projít tím bludištěm a pozavírej dveře, prosím tě. A už to tak, druhá okna to jde. OK. Vidíš, hned to vypadlo hezčí. Bylo to nejlepší. Good. Tak, mám někoho dalšího k tomuhle? Já tu mám jenom jedno, kdyby si chtěl. Beru po čtyřech. Momentálně jich tu mám pět. Jakou chcem? Vy jste neprešli u Novafix ještě, ne? No, to nebylo. Nikdo ještě, no. No tak si pojďme s tou pomalou tam, jako. Budeme retardovat. Jak jsme to dali? Nic. Dobrý. Červená, bílá, zelená. Go.
headle. Můžem? Jo, ready. Modrá, červená, bílá. Go. Teď to jde dost rychle, ne? Dobro. Harony, teď to jde v pohodě rychle, jaký? Že jo? Já radši budu pomoct znova fixovat, radši ne. Jo, jo. Čipaka. Tak pojďte. Čipaka. Okay, ready. Černá, žlutá, Čipaka, máš modrá. Zbraně. Go. Čipaka, jdi vydaj. Šmejde, pojď. Dobrý. No co fixy, jak dlouho to trvá tak jednomu človíčkovi? Ale většinou těch 10 minut. No, jsem čekal. Ok, tak já si je vemu vedle lidí a budu to pak i střílet, jo. A to jde rychle. Můžeš si vzít vlastní zbraně, že jo? Jo, no, tam je krabice. Tak, tak. Pro roku to si hraješ na kuře nebo co? Co? Hraješ na kuře nebo co? To tak vypadá, takový ten kurecí hodně. Prý, nevím. Proč mě zmizený jméno? What? Co si je? To přišel? OK. Tak, prosím vás, vy tady asi vás zapíšu. Teda z vás tady čtyřech je Oklik, Prorok, Šmejda, Pesa, nikdo jste nebyli u fixe. Na střílení. Ne. Super, tak. Takže můžete si vzít jakoukoliv v útočnou pušku. 5.56 nebo 6.6 řadu, jak to je na vás, nebo jakoukoliv jinou ráži, pokud je to útočná puška nebo main battle rifle. Na to si můžete vzít nejvíc čtyřkou optiku, nic většího. Klidně můžete tak menší. Klidně můžeš ten výkok, no problém. Variabilní zoom do 4, tuším, takže. Ne, to se nezumí vůbec. Jo, no to je, jo jasný, to nemá variabilní, jo já jsem myslel jinou, ok, whatever. Jo, no problém. Bude se střílet, pochopili jste, doufám, jak se střílí teda. Vy si ustřílíte první radu, ustřílíte druhou radu, ustřílíte třetí, čtvrtou řadu a pak jdete pryč. Ustřílením se myslí 10 zásahů po sobě. To je všechno. Rok. A každý má 10 minut, takže já si tady vemu hodinky. Jsem tak old school, že na to použiju náramkové hodinky, abych vám měřil čas. Hodinky byly 5. Si jenom řídím. Hodinky byly se 8x dražší jak mobil, nebo dobře. No, tak se tady položte nějak. A kdo chce, tak můžete začít po jednom, ale. Můžeš mi tak si začít? Zajď zůstat. Já si zatím vybírám, já vůbec nevím, čím budu střílet. Okay, nějaký dobrovolný. To by mohl mít první teda. Prorok už má vybraný asi, jak vidím. Tak asi se do toho můžeš pustit na... No tak zkusím to, no. Okay, první dvě řady ze stoje, zbytek jdeš z kleku. Ok. Tak klidně začni kdykoliv chceš. Miss, znova. Miss. Miss. Miss.
Double miss. Počkej, ty střílíš další řadu? To jsi neměl dva po sobě. U dvou stovky jsi měl jenom pět po sobě, ne? Ne, já jsem to dělal dvakrát. No jo, ale mezi tím se misnul. Ne. Jsem to viděl, jak to spadlo. Po druhý ne, nejdřív mi to padlo všechno a pak už ne. No, právě. What? Já to viděl. Tak já nevím, já jsem to neviděl. Tak já to udělám. No, ale to je nějaký retardovaný. Já nevím. Já jsem třeba viděl, jak jsem zasáhl terč, nespadl. To viděl stát, ale všichni ostatní trdili, že jsem mu přeschodil. Aha. Nevím, mě se to nestalo, já jsem to dostal hodně dlouho. Padlo to? Jo. Jo. Ještě jednou, nebo mám teda dát další? Ještě jednou. A bytí daleko. Kurva. Dobrý, můžeš další. Miss. Dobrý. Tak po 400. Miss. Tak to mi stačí, Matešek. Taky si myslím. Super, kdokoliv chce další. Jenom tak musíš se tady. Připravený, ale... Já tam nestojím, ty jsi blíž. OK. Jsem připraven. Super, uklikl, můžeš kdykoliv. OK, když už budete mít nějaký lidi hotový, tak je se rovnou posílejte, já už to mám prázdno. No tak, moje už tam byly u tebe. Miss, znova. Celý snažit teda. Miss, znova. Miss. Takhle bych to asi nedal. Arkané. Můžeš si potom na něco zeptat? Můžeš. Jak funguje u těch rangefinderů ten jako měří vzdálenosti? Mě to vždycky ukazuje jenom 200. U kterýho? Musí zmačit. No, u jakýhokoliv. Tabulátor zmačnu. M. Tabulátor.
Aha. Jo, vat. Nějak změnili? Jo, koukáš, zmačneš štáb a vidíš vzdálenost, ne? Já jsem taky zkoušel, že jo, jeden a viděl jsem prostě vždycky 200 metrů, že jo. Jsem koukal, kam jsem chtěl, že jo. Přijde, že to má nějaký rozbitý. Mám vektor. Dobrý. Like a binocular, fouknu. Mačku. A já nevím, já používám vektor. To už jsou ty dvě, ne? Teď. Jo, jo, teď už to stovku. Ale proč tomhle nevidím vůbec vzdálenost? Ve vektoru zeleným? No. Musíš držet R-ko a pak ho pustit. Jak ho pustíš, tak tam se ti změří vzdálenost. To samý u tabu tam měří... To čo bylo? No fuck. To čo bylo? To je stří. Nestřílejte, jenom klikač stří. Jsi to mohl trefit? Good. Takže nový poznatek, špunty douší. Já s tím je, zajíce. Počkej, ty jsi vystřelil s ostřelačkou s tlumičem a stejně na všechny no. Volušil, jo? Hej, je to takový divný střelí. Se uklikat střelí. Tankové má ale punch. Ne, to byl miss, ne. Jo, to byl miss. Lid spadnul, ne? Nebo to byl ten třetí spadnul, to byl čtvrtou ráno. Třetí spadnul, ne, ne, spadnul. Jsem viděl, kam dopadla to ráno. No, tak to přestřeluješ, to musíš střílet trošku níže, jak je ten, ta 300 metrová značka na tom. Ten middle. Aha, tak to bude ten problém. Jo. Přestřeluješ to furt. 300 metrová značka, no mě to tvrdí, že to je 200. No, tohle je 200 metrů, co střílí. Miss. Teď to teď neříkej, to přestřelo teďko. Ne, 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 to bylo vpravo vedle, ale jdi znovu. Nepřestřelil se, ale minul si prostě. Tohle si přestřelil. Tak to jsem se měl zjistit na optiku, tyhle. Není to jo, klikem je to optikou. Klidně to může vyměnit. No. Chceš, teď ti dám do baťohu, jinou. Tak dávaj. Máš jí baťohu. Děkuji ti, dobrá vílo. Není zač, ošklí to paslíku. Jo, to je jeden z mála lidí, co to znahočí. Jo. To nebylo optikou. Tak chceš jít do zbraň? Začíná se myslet, že to asi neudělám dneska. Máš... Jako, jestli chceš, tak, tak jako můžeš to přerušit, já ti nechám zapsaných těch 100 metrů, budeš pokračovat na 200 metrů. Máš 4 minuty pryč, uklíp. Když se budeš střílet jenom pistoli. A jestli jsi jako v kolu nekvalifikoval, tak nemáš nárok na pušku. Bude chodit vždycky s devítkou jenom, do klik. Pekko, chodíš furt s topy, když já se nekvalifikoval dálek na 100 metrů. To je špatné. Na 100 metrů ještě jo. Automaticky vylítí ta puška z ruky. To tak já nevím, co to chce. Ty střílíš na 200 míř na tu tyčku od toho terčíku. Okej. Okay. Miss, ale vlevo. Výšku máš správně, no teď to bylo vpravo. Dobrý, tak jo. Jo, všichni asi nasilíte špůjty, já mám 14, jo. Nestřílej s tím tady, teď. No říkám, abyste si pak nasadili špůjty, až nestřílej. Ježiš, to urve hlavy. Známe své lidi. Čo je? No do VR training suitu se mi vejde 120 granátů. Hej, už jsme to řešili, je to motherfucking obrovský. Good, teď po druhý, ty vole. Neposer to, ty vole. Aha. Tak znovu. Jako počkej, když se vyne, tak celý znova, jo? No, 10 run bez přerušení všichni. To je hodně trapný. Eh.
kolik musíme nastřílet tu první řadu, ne? 400 musí dát. 400 možná. A tu lineu, jakoby. No, jo vlastně, jo, tu vlevo. Celou. Slyšíš to taky? Jo, to je dobrák. Co? Dobráku, nejseš na jiný frekvenci. Nejs... To ne. Hiss. Nejde, že bych si dal stalkera. Já to tam udělám, že se tam schválně dají složit ty. Podívejte se na barevný terče. Zaměřte se optikou. Jejich mrtvol, tyjo. Co tam dělali, ty vole? Ale ten jeden ne, úplně je takový skrucený. Mám se tam být zeptat, ty vole. Můžeš, vidět, máš čas. Těžko říct, jestli se lidi odpojovali nebo tak ne. Ano. Kolik mám času? 7 Jež... minut. No, ano, ještě 3 minuty máš. To nevím teda. A co se stane, když to někdo neudělá? Přijde zítra. To když to neudělá ani zítra. Přijde na další takovou zkoušku. Ale to už nebude stačit přijít jakoby na tohle, že? Nebo ne? No, jo. Eventuálně to můžeme udělat někdy individuálně, že? To udělám na výboru, no. Můžu si dát jedno XX seat Elite Max na 360 no scope. Ne. A všechny úplně. A ale počkej, já si půjdu rychle, vole, namakrovat tlačítko, abych vždycky udělal 360. Však prostě je uděláš, hop, vyskočíš a bum jeden, hop, bum druhý, ty vole, ty byla frdě. Já jsem to tam měl na Call of Duty, že jsem zmáčkal tlačítko, prostě jsem se prospinul a vystřelil jsem. Teď dělají 306. Jak máš Battle 3, hrál z Battle 3, už nejde. To ty Filda? Hm. No. Ty vole, tam takových věcí, tyjo. No, jak tam je všechno udělané, aby malí děti nebrečeli. Když vystřelí, aby vždycky zabili a tak. Jak ty stíhačky zastaví na místě, obtočí se a vum. No, tak jako oni to dokážou, no, ale myslím, že při těch rychlosti by spadlo. No, jako ale tím způsobem. Nebo jak to vidíš na té mapě, vždycky letí, zastaví, otočí se a vum. Jako může. No a určitě vidím, letí dvě stíhačky, z jedné vyskočíš, skočíš do druhé a letíš dál. Jo, takhle, to je, no. Rendezu. To už jsme udělali stokrát. Tak to bylo v každém Battlefieldu. A nebo to kolo, jak tam je taková ta bugina, jak vzadu má tu rezervu obrovskou, ne? Má obrovskou rezervu, to je její kolo, víš? To, no, má tam kolo na Tatru, vole, já jsem má takový malinký kolečka. Ne, to stojí zadní kolo. To? To je její má takový malinký kolečka, to ani nemůže mít. No vepředu má malý, ale vzadu má velký. No. Jo, to je její kolo, to je jenom má rezerva. Vole, to by musela mít rezervu z Tatry, vole, aby to bylo. Ne, to je nevím, jestli to tam není, ale normálně v reálu, to je její náhradní kolo prostě. No to jo, kofra, ale... Tak mi to dali. No to jo, tam by mělo mít to malý kolo, jenomže tam má to obrovský, to je jak Datatru, ty vole. Co? Ale ona nemá malý kola, teď má veliký kola. No ale tam vzadu to má vole přes celý ten zadek. Ty maličký, a vzadu má velký. Ne, jak traktor. Ta ruská bugina. Jaká ruská bugina? No, jako Amici. Já myslel, že myslíš buginu. Bugina jenom jedna. No tak to jo, to beru, ale já beru takový ten jeep, že jo, s tím kulometem, tak ten. Jak má to obrovský jo, kolo. To je ten gás, no. To jsou naši nikdo. Ten má snad na korbě, ne, teda na korbě, na bahuně, ne, vepředu. V zadku, no ne, já nevím, co to je. Nějaká mrtka to je. Že tam má obrovský kolo přes celý zadek a na kolách má jaký malinký kolečka ze čtyřkolky snad. Jakkoliv to vyřešil, páně. Jo, krik, už to jebe, ty vole. Už ma nebá, že jo. Už máš 10. Švihni tam, no. Tě granátomet ven, kriku. Okej, okay, to už se na to vymrdej. A to už to si...
počmejte no. Vemte si špunty, Arcane. Počkej, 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 jo, počkej, počkej, počkej. Jo, počkej! Vy si to zasupnej do zvuku. Tak, dobrý, můžeš. Já na chvíli afknu, já. Stoj z dolů a máš to, ať tady potom můžu běhat. A to je útočná puška, jo? Jo, je to moje battle rifle. Čo by to bylo? Co? Máš něco proti? Trhač bubínku. Ne, fix něco chtěl. Co by si? Mám to na 10, ne na 20, kecám. Oj, pravda, oh, reload that shit. To zvuk. Zvuk je good? Oj, fix. To už spadne navždycky, ne? Taky problém. Počkej, co na 10, volí, to má 20 run procento přebyl. Prosím tě. Bys si chtěl hrát na jeho klika. Miss. Miss. Teď jsem to prostřelil. Ne, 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 stále. Ne. Ty vole, teď umě se z ní zaprášku, rapex. Ne, já jsem viděl, kam to spadlo, spadl to mimo terč. Znovu. To je šikovaný retardový. Pěkně se. Ty vole, já mám nějakého epileptika. Všichni jsou takový. Miss. To mě mrde. Prostřelil si to. Já vím, že jsem to prostřelil, ale jak to, že to nepadá. Já, když to je 200 metrů pro boha. Ne, to padá, když to strefíš jako, nemusíš se trefit do toho kruhu. Ne, prostřelil jsem to, já vidím, jak to cinkne, ne, asi. No já na to taky kšumím za dalekohledem, ne. A máš to na HD, jo. Jo, mám to úplně nejlíp, jak to jde. Miss. No, zase? Ne, fakt ne, to spadlo to na zem prostě za ten vole, já to nahraju, jak vole, jak se o to odrážím. Já to nahrávám. No, ale tak potřebuješ to vidět z mýho pohledu, že jo? No, já nevím, jak to je problém, ale já to vidím jinak, takže... Viděli to tak, abych to viděl dobře. Ty ta, jak to mám udělat, ty vole? Nevím. Dílej. Čaruj. Bratře, čaruj. Ty vole, vždycky na ten poslední terce rozdejchá ten jo. Jo, ale no. Už bylo to poprvé, že? Jo, to bylo poprvé. No teď třeba u mě ten terč nepadl. What? No očividně si nehlásil. Ne. On nespadl. Teď zase nespadl. TF. Já vidím, jak se od něj zajiskří, ale nespadl. Já to vidím zase. Dobrý, další. Kdo mě chtěl? 300. Já. Pro roku, proč ti... Teď si může kleknout, že jo? Proč ti dát ten zásobník vzduchu? Jo, z kleku. Počkej. Kurva, teď sklepu. Dej si ho doma, ne, nejte, co by to? Ne, počkej. Spadni dolů, prva. What the fuck? To je dobrý kulomet do PvPčka, každý ví, kde jsteš. Ty bys to viděl z mýho pohledu. Ta horní část je úplně nahla. Počkej, skupu. To neřeš, to se rozbíjí kulomety, vůbec to neřeš. Na slovní kreditující nad kolometem, to se neřeším. To si musím vyfotit. To je tlachat někam vedle. Rok. Zase? A teď jsem ani vůbec nevěděl, že to někam spadlo. Protože to spadlo do toho terče, teď ti to říkám. To šlo přímo na střed terče. A kurva. To je zajímavý. Že se vezmu něco, co mám snad. Je to ještě jedno. Ty třeba u mě druhý nespad. A nebo padnu. Normálně spadl. Já vždycky chvilku čekám, jestli řekneš, že spad nebo nespad. Můžu říkat. Budu říkat hit nebo miss. Je daleko, je vůbec to nejistý. Znova to samý jdeš. Ok, já to mám hotový. To? No, dvakrát po sobě musíš. Teď to bylo ty po druhý. To bylo jedna, pak si mysnul a teď si dal zase poprvý. Jak jsem mysnul? Mysnul jsem ty před... Ten poslední si mysnul, že jo?
to. Dobrý, tak můžeš to 400. Jo. Oh, kurva, rychle! Co děláš? Došla munice! Jo tak. Oh, fuck. Jo, teď tam postavím. Jep. Jak daleko teď můžu lehnout? Ne, furt skleče. Nebýt tam výbušný a bylo by. Jak daleko to je? 400 přesně. 400. Hlavně, že tam běžíš. To jsem 62 řeším, co? Tady ti to hit, tady je to lepší, že 62. Ale já hit. Furt střílím na tečku, že jo, na 400 metrů. No, jasný, no. já miss. Jsem... Miss to byl, ale... ale to je přísám ti bohu, já to trefuju. Já ale pozor, pozor, ono i od země se to iskří totiž. Když to spadne do země, tak to neudělá, to udělá efekt železa, ale... Teď jsem viděl, jak to jiskří od trče. No právě on to jiskří od země, a ty to vidíš, jak když to... Víš, proč to tak vidíš, teď byl mis, protože já to vidím z boku, já vidím, jak to padá prostě mimo těch terčů. Tam, kde ty to nemůžeš vidět, protože prostě ty to vidíš, jak když... Spoza terče se ti to jiskří. Fuck. Mit. Miss. Fuck, je to zase ven. Miss. Ty vole... Proč vždyc... Jsem tu kulku ani neviděl teď. No, teď se mi to hryzlo. Jo, mě taky, ale... What the fuck? Padla to! Kurva, hele, já mám úplně zpomalenou, jakoby myš. What? Nebo pušku. Pojď si to nebude klepat, víš co? Ale ne, koukej, to no, nemůžu. Čo, tohle je nejrychlejší, jak s tím můžu hejbat. Nehejbeš. Hejbu. Kouká tě nie. To. To mě... Já se připojil, ty vole, počkej. Vzal. Já jsem si vzal Neger. Jo, dobrý. Máme někdo loadí gear. Jsi se rozbil celý. Okej, tak ne. Dobrý. Ne, mě se s tím nějaký rozsekalo DMPčko. To je DPIčko. Jo, DPIčko si ti dosadí. Hit. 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 Jsem neviděl vůbec tu kouli. Já tě přísám, tečka byla přímo na středu to, vystřelím, zasáhne a nic se nestane. Hele, já jsem do toho zkusil střílet a taky mě to dělalo jako podivný věc, ale až takhle ne. Teď to byla země, teď to byla země, nevím, ale byla to země. Trefit tracerama? Zkus si narvat do toho tracery, no. A zas, jo, počkej ty vole, že bych to přestřelil. Jo, já mám nege s tracerama, tak já to můžu zkusit trefit. Vole, mrdej. Já nemám tracery, já mám jenom jedny. To nejsou tracery, jo. Já nevím, to bude dobrý bond. Já nevím, když vystřelím na střed očividně, tak se netrefím. Nevím, možná to má nějaké, já nevím, nepřesno, to má, já nevím. Ne, teď jsem se si... Tak nevím, hele, tak jsem v piči, vůbec nevím. Teď střílím na střed a trefím. Tak jsi trefil? Já vím. Hit. Hit. No. Miss. Na stejný místo, ten poslední nikdy netrefím, i když mířu na stejný místo. Já nevím, čím to je. Já jsem taky zkoušel M4, jsem mě taky jednou z času náhodně, prostě to lítalo jinam. Počkej, já ho zkusím sestřelit jako první. No, the fuck. Jsem neviděl, ale miss, ale tohle byl miss, to bylo normálně půl metru vedle. Ale já mířím přímo na to. Na kolik metrů vlastně střílí? Pizzal ti vůbec! 400. Mířím přímo na ten terč. No to ne. Střílej dál, no. Očividně to, že ty si nějak trefuješ. Ještě. Oh. Hit. Jo, protože já mířil na 300 a trefoval jsem se. Jo. Já nemám namíraně na 300. Hit.
Já nevím. Jaký retardovaný. Možná máš, hele, víš čím to je? Máš přehrátou zbraň. AGM-ko, nás mrdává. Zkus si zkontrolovat teplotu zbraně. Zkus si zkontrolovat teplotu zbraně. Zkus si zkontrolovat teplotu zbraně. Boy fuck! No. Ty vole, ta, ne, ta není přehřátá, vole, to je zavařená. No, si vyměň zbraň na ferovku. Ty vole, to mě vymrdej. To jsem černou, co mám přinesli větší štěstí. Budeš si zahřívat. Je, jako to mi chceš říct, jako že na poloautomatickou střelbu pár zásobníků a jako zavařil jsem jí. Nevím, neřeš to, prostě střílej s čerstvou. Je to arma. Arma, no. Už víš, proč to lítá úplně do piče. Ne, stejně? To byl město, ale... První land byl krásně, ale... Zkuste pro to ještě jednou. Arkáne. Ty vole, hlavna je furt stejná. Aha, si měň v hlaveň v ní, to jde snad. Arkáne. No. Když jsem byl všude, můžu jít? Jo. Super, a co? Kde vezmu hlavek do hlavzdu? To je jenom do kulometu, ne? Ta hlava. Tuším, to vyměnit ve všem. Nejsem si jistý, ale... Jestli ne, tak já udělám jednu věc, počkej. Kde je to Ebro, ty vole? Co se jmenuje přesně v tom, v tármě? M14 DMR, jo? Nebo, ne, počkej, M14 Black. Já ti vytáhnu a dám ti. By nemělo se přednášet snad to pozdrav. Zkus tuhle. Čau se. BellZR disconnected from your channel. Jsi vzal zpátky svůj. Já vím. Nejde vzít. What? Můžu vzít jenom zpátky tu svoji. Tohle se nejde vzít. Já v prdel, ne. Poup. Zkus to teď. Ne. Jaká píčovina. Můžu vzít jenom zpátky zase tu svoji. Ty vole, to aký Brutus. Já tvoji ale vzít můžu. No, to není. Tak mi jdej do baťohu. No. Pravda. Baťohu, ne, ani do batohu si nemůžu dát. Máš tam jednu batohu. Takže jsi tam? No, jo. Ti vypadla na zem? Jo. Ne, nemůžu vzít do ruky. What? Prostě by... Ne, nemůžu. More, vem si něco jiného, proboha. A, jo. Už mám. Jo, už je máš, dobrý. Optiku si vem, prosím tě, odsaď. Tak to bylo hodně jetý. Zkus teplotu teď. Jo, určitě. Aha, stará. Vení, mám si optiku a pojď střílet. Chladná, jak často by já to říkám, vole, mě hry nemají rádi, mě se všechno furt buguje. Hm. To ustřílej, už je pokoj. To záleží, to vole, na náladě, vole, bugů. A všichni víme, že arma je bugfest. Okay. Ty vole, do piči. Lagy, kurva! What the fuck, jaký se kvící? Lagy, ty vole? Je u třetího. Ne, třetí už měl. No, teďka jakože no. Střílí čtvrtý a pátý. Jo, teď už třetí. Vedle. Jo, vedle. No fakt jo, nepovídej. Ale zase se mi prostě odrazil to. Jsem viděl, že jediný, že se, ne, to bylo za to, to bylo na zemi zatím, já jsem viděl, to bylo na zemi zatím, pravda. Jsem nepochopil, jak v armě se jim šikou ty ruce. Čtvrtý, že jo, jsem teď pomoct střílet. Jo, čtvrtý, jdeš střílet. To vždycky úplně rozhází to optik. Hlavně to píčovina. Hit. To se vrát vůbec neděje.
Hit. Tak, kde to ještě jednou zatím od tebe pokoj, ty vole. Ty děláš prvnou. Ne, prostě. Bůh, bůh lagů, vole, a bugů mi dneska nedal pokoj. A dal jsi mu nějakou oběť? Dal mu tebe. Můžeš obětovat bůh, simulátor, ty vole. Teď jsem viděl, jak to spadlo úplně jinam, ale trž spadlo. Někde si surfoval po bříše, ty jo. Hit, hit, normálně, dál. Pokračuj. Mimo zemštěn tady je. No, teď jsem vypálil tři terče, ty vole. To on zase nezdíš, protože jsem to neudělal. Ale mě to fakt přišlo, že to prolítlo tím terčem. Mrdám to, utíkej, ten poslední nebudu dělat, prostě to je bullshit. Já vidím, jak ty vole mám tečku, zmáčknu, vyletí kulka, furt mám tečku, mám zkus zase tu teplotu, ferovku. A to mrdám. Jenom zkus tu teplotu, jestli to nemáš zase rozmrdaný. To mi neříkej ty vole, že se to zase, to by mě jako fakt jako... To mě vymrdej. Nemám se tam jít podívat, jestli to fakt ale tepuje. Je to v půlce jako, ale... Počkej, já to jdu vyzkoušet, protože já jsem to zkoušel znovu s M4 a nebylo to lehký, jako. Já neříkám, že to je lehký, ale já... No, jakože to dělalo taky takovéhle podobné pičoviny. Zkuste M416, zkuste, to nikdy nedělá. Nebo můj počítač je moc slabý na to, vole, aby detekoval hit, vole, na 400 metrů, nebo já nevím. Arka, nemám se tam jít postavit, jestli to trefil? Ne. OK. OK. Do čtvrtýho. Já nevím, to je jedno. To je no, tohle poslední už se nebudu dělat. Na takovou dálku jste, když bych dál měl. Já si to chci zahrát, já to chci vidět, tyhle, jak se to... Já vole, budeš mi to říct. Chápu to. What? Really? Jo, úplně se to hryzalo. Ale ne jako v PS dropu, prostě lagy, zadrhával se úplně to. Ale počkej, nevím, co se jenom napozit. Tady se mi to svejnulo celý. Jak moc se stane, když neudělám tu poslední, jo? Jako, že jsi mi neudělal. Hele, zkus to ještě jednou, prosím tě, jak se ti to ještě jednou se nepovede, tak se na to vyserem, ale... Což je jednou, a vy přestanete střílet tady všichni, vole. Dost. No, pojď. Hit. Hit. Arkánové, už jste hotový, nebo jsem tak hrajete? Ne, celé je to tu rozbité. Aha. Hit. Teď si mi spadla ta asi po 2 sekundách, tě. Mě spadla hra. To máš doma. To je stichá. To byl hit. Nespadlo, ale to byl hit, já jsem viděl, že se to bude trče teď. Střílej dál. Co je? To se neviděl ani kouli nic. Vedle bylo. Za to. Za? Mhm. Teď jsem mířil na spodek. Ano, přesně vedle toho to bylo jako zatím. No. Ještě tam. Jak chceš, tak jako, já ti čas dám šmet, jestli chceš, tak ti dám ještě 3 minuty, ale... Teď jsem oba střelil na střed a nespadl ani jeden, pomrdám. Okay. Dneska mi to nepřeje, asi mi to ani nejde. Arka, nemůžu? Jo, pojď, pecane. No. Hlavně tohle není na 4 optiku, že jo, to je tak 6 plus. Počkej, no. Jo, tady má CQC trénink, byli jsme tam na barvičkách. Pak Hrony odešel a řekl, ať tam počkáme a teďka je pryč, takže... Jo, já tam půjdu tak... s váma, prosím tě, fixy, není to fix 3. Ale ten je vedle. Tak prosím tě, jdi se postavit k němu do řady, pecane, jo? Dobře.
Řekni mu, že ho posílám, že posílám. Hele, jde jako dobrý, zvládá kočka, to není problém, klidně se tady dokončí, jo, ale... Abych ne, to bude trvat ještě léta, ty vole. Pojďte tam. Jo, brož. Ano, je technická, co se stalo Goofimu? Pane bože, co to je za optiku? To máš držák na tu optiku, ne jenom. Opak, nestřílej. No, kdo jde na CQCčko, tak pojďte se mnou. Pane, pojďte semka. Jdoute, Spectre, jdem za mnou, pojďte. No, dobrý, zastavte se tam, kde stojíte, tak... Arkane, prosím tě chvilku, počkej, on se nám teďka připojil Goofy, tak no, počkáme, že se připojí. OK. Přidá. No a fix si nakolik to tak vidíš ještě ty. Já jsem se běhnu chvíli do spawnu. OK. I s Pecanem, jo? S Pecanem 21.30. OK. Tak ať si Hrony vezme tu druhou lineu, když se připojil zpátky. Na chvíli už to spawnu. Synchronizace, jdu. Načítává. No, už můžem. A vysíláčku si mám. Já jsem ti čaroval batov, pojď sem. A ty nebude potřebovat. Nic. Já jsem ti to chtěl vyházet na zem, ono to nejde pravdě. Fajn, jsme tady i se čtvrtým členem. Tohle mi to seká, nevím prečo. Pane, ty to vyhazím, kopni se za sebe. Ok, fixy jsem back, tak koho tam máš navíc, jako pošle rovno do té druhé liney už. To je moje, bože, to mi seká, nevím prečo. Poslední tam Pecona. Co je, já jsem si nastavoval gear ruský a zůstal mi. A počkej, tak já si počím ještě to přehodit. No, OK. Tak jsme tady, ready. No, dobrý, takže... tady jde jenom o tohle, že máte vyčistit tady tohleto bludiště. Projdete k baráku, který je prázdnej a taky ho obsadíte, vyčistíte. V každé té místnosti toho bludiště můžou být 0 až 2 kontakty. Nestřelte, nemusíte víckrát, stačí jednou, co oni spadnou a zvednou se zase. Jsou to targety normálně plechový, tak já tomu neřeknu ani slovo, jenom prostě půjdu za váma, ignorujte mě. Tak. Rozumím. Jdete na to. Tak jo, dojte i stak. Staka prostě. Tak, ready? Počítej, jeden ke mně. Dvojte jí. Vstup. Goofy. Počkej, já jo. Jo, pardon.
Ready? Okay, go. Vy dva nachoďte za mnou, tam není to bordel. No. Jsme se měli přestakovat, ne? Jo, přestakovat. Já jsem na výcviku chyby, já jsem mluvně jenom z videa. Takže, trošku improvizace. To přestakujem. Ready? Ready. Ok, go. To sejmul? Běž gufy, na zdi. Up. Ready. Jdu. Ready na bleach. Připravte se na bleach. Ready. Otvírám. Čistý. Stack up at the door. Oh, stack up. Ready. Ready. Dobře, jdem. Stack up. Ready. Done. Smehdaf underscore CZ left your channel. Stack na dveře. Ready? Jo. Ready. OK, jdem. Co jdeme na schody, ne? Rozumím. Ready? Goofy, Spectre, vemte si tady ty dveře. S Goatem jdeme na schody. Dobře, ready? Ready, běž. Jdem. Ready. Ano. Kryjdi. Ok, tady je ready. Ready. Podok čistý. Otvírám. Co jsem ti udělal? Čistý. Tak up. Čistý, poprosím. Ready. Tvarám. No, čisté všechno. Pak jdem dolů, pojď. Je to čistý. Skupku čisté.
Šu ven. Tak. Buďte ven. Jestli jste teda už byl na všech těch třech stanovišti, tak můžete jít. Jestli jste nebyl na nějakém ze tří, tak můžete jít tam. Nebo musíte jít tam. Arkanika z nás omlel, protože to hrozně bylo úplně hrozné. Čo? Hrozně bylo úplně hrozné. Click left your channel. Několikrát omlel, že ano. Co kdo omdlel, jak? Ještě to? Neslyším. Ano, dobrá pravda. Tak pánové mi máte všechno. Já neslyším skoro. No, jestli má to všechno, tak může to klidně jít. Já bylo to trošku. Nic tomu žádný výtky? Já jsem to poslal ze začátku. No, já hlavně jsem byl na CQCV tréninku a pak už žádný náhradní nebyl, takže já jsem toho vlastně jenom koukal na video a teďka jsem to dělal poprvé, takže tam na začátku tam jsem trošku. CQCčko bude ještě v pondělí, hle. Pardon, no. Ale jak jsme to dotáhli do konce. To padání je celkem rozbitý. Jenom tak jako upozorně. Co je rozbitý? Padání, někdy se trefíš a nespadne to. Ty se netrefil. Pravo. Mhm. Ještě jednou vystřelíš, ne? To tě čeká. Vedle. Nic. Krát si to přehřeju, debil. Tak já jsem to taky nakonec udělal, tak už mě zasralo. Ne, chce to jenom zbraň. Pohřívá se, to znám. Já myslím to, co mám, to je nejlepší. Ty to nemáš přehrát ty hrony, viď? Jsi za mě, jo? Tady, když máš tu buglou, vole. Cože? Máš tu buglou, jak to nejdi, vole. To buglou. Jsi jen taky, jsem to buglou. Není to zakázaný, kterou že to máš, tuhle tu? Větší, tu 16. A to chvíli. Já vám ukážu něco uglího, vole. A čo to je? Vlevo dolů. Trefa. Vlevo. Vlad, já přebijím zbraň do níče? Nevím, mi to žere zásobníka, kde přebijí zbraň. Mimo. Těsně, ale jo. Úplně mimo. To jsme tu vejš, pece ne, dá ti to jenom dolů všechno. Ty vole, to čo je? Ty si přebiju zbraň a nemění se zásobní. Levo. Taky nechápu, proč jsme dostali 600 metrů bez, jenom s čtyřkovou optikou, když... 400. Jak to? Máš 10 minut? 400 je poslední. Těch 500 a 600 už nemusíme. Ano, přesně tak. To je boží.
To jsem se na to neměl vysrat, protože jsem tam na druhou půlku čtyřstovky. Určitě si odplagy. Jak fungují ty kolečka na těch velkých skoupech? Divně, došel jsem na to, přečtěte si vole návody. Pionč disconnected from your channel. Je na těch 400. Nic. Kam to chce víc? Nic. Pojďme si dohled. Já to za. Da, pojď, kam nepadají ty slagy, da fuck. Proč mě vidím jen na 300? Ale já ty na 400 nám zastavuje, jako. A to jde. Tak ty vole. Já ho mám nabitý. Thank you.
Tak jak lidičky? No, jsme všichni hotoví, čekám jenom na tebe, až budeš on. OK. To asi můžeme ukončit, jestli to všichni mají všechno. Všichni mají všechno. No, Fixy, jak to máš s těma seznamama? Hrony, Fixy, pojďte tu ke kivaričku. No. Ale zvládnu jsem 8 lidí. 8, ta fakt? A dali to všichni teda? Většina, průměr byl 300, no. Takže kolik lidí to dalo teda? Těch 400? Jeden člověk. Kut, u mě taky ze tří. Jej. Dobrý, tak diktuji, já se budu psát. Takže můžu, jo? Jo, diktuj. Tak Spectre, ten zvládnul do 300. Jo. Gout zvládnu do 200. Dál. Elzedar 200. Ej, pecané. Dál. Václav 300. Dál. Leon 300. Dál. Hej, nejstřed dobrý. Dobrák 300. Dál. Ufy 600. Dál. A tu jde 300. Dales. Ještě si Arkane napiš, Pecan taky 300. Kdybych dal 300 pade, jednou jsem dal tu 300. Pokulky. Tak, Hrony, QRičko, diktuj. Jo, klík 7. Šmejt 10. Pecan 8. Prorok 8. Peon 9. Dobrák 8. Belzedar 8. Václav 8. Spectr 9. Tudy 10. Gout 8. Počkej, Václav 8, Spectr 9 a dal? Tudy 10. No, dal. Gout 8. Ano. A Goofy 9. Byl se tady měl 8, jo? Jsem si tady nějak načmenal. Jo. Okay. Tak, to je asi o tom je všechno, docela. Jo. Tak jsme to dali asi, to končíme. Já to jdu někam zavést a jo. OK. Děkuju za spolupráci, jo. Za váš čas a za všechno a... Budeš teď dělat ne, můžete si tam něco dát, ale jdem teda tu misi na nějak schutit Fixy a Hrony. Chcete jít na to, ne? Nebo? OK, tak já vám to přepnu. Fixy. No. Fixy asi Skype, hele. Fuck, proč? Konec! Už budem kecat, tak aby jsme kecali tam ve hře. No, vlastně jo. Okej, máte Fatu, nevíte, která to je z těch dvou? Ta poslední. Ta poslední. Z tří dokonce? No, ta poslední je to. Kdybych vám to odvedl dneska, to bylo good. Jsme si zahraní siudáku. Tak jo. Jdem na lidičky, teď mi slyšte všichni snad. Vaklovč disconnected from your channel. Kdo chce, může jít. Kdo si chce zahrát, jdem hrát nějakou misi. Alebo tak krátku. Novafix left your channel. Nevím, jaké dlhé to bude. Farmě? No, ano.
Čím to bych mohl chodit? No, mohl. Ale jenom z pistolí, ale. A, pojď nahoru. Novafix left your channel. No a zůstate, no. Zůstate tady, ať se vám vědou, možný dovolit. Chuklík joined your channel. Asi, já nevím, jak to vyřešíte. Tak. No, bylo nás 10, takže to vychází Squad Leader Medic a dva Fire Teamy, takže Arkane, ty si vezmi Squad Leader Hana. No, vezmu si skvělko. Tak si už rozházej, jak chceš. No, jasný. Tak se popřipájete hlavně všichni. Já nejdu, jo. No, kdo nechce, tak jděte pryč, co ať. No, čau. Spectre not Dobrik CZ disconnected from your channel. Taky. Takže zbytek hraje teda, jo, super. Takže máme 2, 4, 6, 8, 9, 10, check code disconnected from your channel. Minus 3. No, tak není moc. No, okej. Okay. 6, no to je na piču. Patron 85CZ in your channel timed out. 6 udělám ze 6, no tak máme jeden fire team a... A bude ve skladu, ze skladu. No, že se takto ještě loudí. Kdo si chce zobrať FTL-ko? Já bych to uklidně znal. Okej, tak se hled na FTL-ko do Alfy jedničky. No jen, za minutku se tam připojím. No, jasně. A zbytek si vyber lidi klidně a já chci jednoho medika. Number na medika asi pravděpodobně to uděláme tak. Nebo jak, kolik je nás? Ještě máme 4. 1, 2, 3, 4 a pak jedno. No, tak to vychází fakt Fireteam plus já medic. Dobrý, tak někdo sedí na medica, bude medic plus tým. Pojďme. Můžeš ty gufy. Tak. Zloudím. Yep. Taky. Jak můžete lodi, když jsem to zap. Do hry, já jo, jsem do hry. No, počkáme na všechny. No, já to zapnu, ať už můžu otvořit. Mm-hmm. Můžete mezi tím připojit. Někomu mám jít nebo něčeho? Do Alfy jedničky Fireteamu. Tam už jenom jít. Dobře. Tam se mě zmestíte právě. Nepojde. Ale fakt tak myslím asi na hodinku, jo, fixy, víc ne. Jo? Fixy. Jo, uděláme to na hodinku s ním. Okej. Půjdej, kam půjdeš? Na to. Kam můžu jít? Do jedničky. Do Alfy jedničky, no. Tak asi půjdu na FTL-ko v tom případě. No je tam jeden typ. No, prvnáč jsem se na něj někdo hlásil, viď, že jo? Kolik? Počkej. 2, 3... Ne. To vychází. Puffit, hudy, prorok a já. No. Sám. A jo, klik ještě. Takže máme... 5 lidí do týmu. Prosím se naskládajte. Jak byste měli udělat, že nový tým jenom s jedním člověkem, tak se přihoďte ke mně. Dělejte ten první tým a jestli vás nebudou 4, tak se dohašte ke mně, jo? Jsme 3, Alfie je jedinice. No, tak 4 kluci si tam nějak doneste. Jsme 4. Kříček. Tak co si máme vzít za věcíšky na sobě? Není to jedno. No, není to jedno. Hrony, fixy. Mám jim dát český nebo? Za věci, co na sebe. No fixy, já tě neslyším, protože někde v prdeli položený, že jo? Všechno nám řeknou, Arkane. Okay, no tak ať říkaj. Voda, mluvte. Máte mluvit, fixy.
Petron85CZ joined your channel. Já se ještě přímo rozmýšlím, ale bude to AČRka, takže se nahoďte nějaký nomé AČR. Mrdat do zeleného, do 95. V půští. Počkej, vlastně to je fatal, no tak, tak do pouštního. Tak na půl. No, to je jedno. Věci tak, jak máte mít. Uje. Všichni budou mít helmet, kamery, tablety. To je vlastně PDŠ. Tablety. Rony, čo robíš? Abych udělal něco, prostě jenom já si zastřílej asi spíš. Zeloudíš do MCCčka, nevím jak se to bude chovat se zahusem pak. Jo, v pohodě, my jsme to už taky zkoušeli. Okej. Já jsem se musel odpojit. No dobré. Už se zase připojuju. Křeví jedno zasraný ani neprolezi. Tak. Nechce si ty dlouhý hrony, nebo nevím, kdo to bude ošefovat, nechce si dlouhý na defaultní. Jo, dlouhý si vezmem ty hrony, co tam je. No, jasně. Tak jak to je, já nevím, co tam je, to je jedno, nech to tak, jak to je. Dobrý. Počkej, cože to teda máš na zádech? Normálně blue for vysílačku. Dlouhou. To, co máš, je dobrý. No i zase jsem měl na začátku, úplně mě bylo úplně OK. Tak, vyhoveda, urobte mi tu všetky rady očeky a pičoviny všetky úplne opäť. Tak, Goofy Radio, check. Check. Good job. Alfa 1 Radio, check. Moment. Nič nebude. Tak. 71. 31. Hallo. Ja natürlich, das ist richtig.
slyšíme se, vyhoveda hnusný. Kanále, už jsem připravte, už půjete, jo? Rony? No. Už tam 33 na ty vysílačce? Počkej. A to tam tak mám? Totiž, nevím proč. Já na vysílačce mám... Velký, Alt-P. 37.8. Si tam daj 33. A otestuj to. Check. Úplně epický. Paráda. Arkane? Ano. Check. Stačí to okolo zásob medických, co mám v bandu. Check. Kaš. Ale hej, ale hej. Dobře naložený. To je hard, je hard. Není hard. Oh, hard! Hard není, hard nebude dneska. Hard se připája. A je na TeamSpeaku, ale je v našem roomu. Je AFK. Bude to testovat, nemusíme... M-Hart was moved to your channel. Get over here. Je tady. Jsem ho se můvnul. Harte? Hm, Hart zaskočen. Já mám za hodně zpátky, ať se to se nelekne. M-Hart was moved out of your channel. Dojde, jak bude chtít. Kdy? Ano. Tak máš Hart. Že? Connor Thompson. 31.1. Dobré. Já idem radši indě. Radio check. U vás to všetkých postřílám za chvíli. Tak jo, Arkane, tak se to nějak sežáš. Vy hovada vec Alfa 1, keď se to mrdáte, tak se pomrdajte na stredok, tak nějak pěkně se položte. Tak, hovor. Tak, ale poslouchej. Ano. Otevři si mapu. A já netrdlich. Je, vole, celý červený. Je, celý červený, výborně. Takže Goran, to je Goran, jasný. Ve dvou z nich, ve dvou křížkách by se měly nacházet peníze. Všimněte každý baráků z kolinky hledat peníze a ve dvou z nich by se měly nacházet někde kešky. Nějaký bedny, nevíme si přímo, jestli to jsou těžké zbraně, výbušné něco, takže určitě ať má někdo nějaký bomby, čím to vyhodíte do luftu. Samozřejmě místnosti se nacházejí i civilisté, takže bacha na že vyhodíme civilisty do luftu. Civilisty do luftu, přesně tak. Good job. Tak asi můžeš. A vemte si určitě nějaký pásky, ať je spoutáte, můžete je ještě odvést, jinak zajatce neberte, všechno střílejte. Jo, zavážeme to a zastřílíme to, rozkaz. Měli byste tam být teoreticky jenom vy, k dispozici zatím není žádná podpora. A kdyby se do města nebo do místa vlastně jakoby útoku přibližovaly naše nebo nějaký spojenecký jednotky, tak vám to zahlásíme. Je right. Dobrý. M-Hart joined your channel. Zdravíčko. Spectre 97 joined your channel. Arkane. Ano. Já se když tak za chvíli vrátím, jo? Good. A já se teda, že bych se možná na kozy připojil. Tak, ty. Kdo tu velí, teď dvojky, jo, klik tomu velí. M-Hart disconnected from your channel. Prosím tě, zober si jedného demo mena, který bude vědět vyhodit věc do luftu. Jo, kliku, já už jsem si to vzal. A dobře, hej, ale nech má všechny věci stlačovacie a odminovávacie a také. M-Hart joined your channel. Kliště a nevím, co všechny píčoviny za gemka, nech to bude ovládat. Děkuji pěkně. A nech si všetci naloží ty putá divné. Aha. Aspoň po dvou. Kuga, to má i s nápovědou, ty vole. Koho? Ano. Jo. No co, Harte? Ne, já jsem myslel, že ještě střílíte, že se na vás přijdu podívat. Ty vole, my budeme už střílet. Už? My jsme už udělali střelecké zkoušky a jdem si zahrát. Jo tak. No tak počkejte, já se připojím. Když jsi přišel na tu fun část. Tam to no, nebylo fun předtím. Já jsem přišel předtím. Se tak jako podívat. Tak si dívej. Pak je všechny pomluvíš, tak ne? Jo, já pomluvím. Teď si pojď zahrát. Budu skvat lidit já, takže si pojď tvoje zahrát tady ke mně za reformina. Arkane, já za chvilku asi půjdu, že jo? Takže jo, až tak. Nemá význam. Já jsem se fakt přišel jenom podívat. Jo, takhle. Tak dokud oni se tady vybaví, tak můžeme mít něco máš, pokecat no? Vedle. Tudy umístím a kacím. No, když chceš. Multitool. M-Hart was moved to your channel. No, ty vole, počkej.